Já vás vítám znovu u Terrárie, takže tentokrát je to už druhý díl, druhé pokračování, chcete-li, je to teda se mnou, Mysaznem a Rexem. Aloha, to je Rex. A nic v podstatě novýho, takže akorát jsme se připojili, že jo, já nevím, jestli Rexi dělal jste vůbec něco, jakože upravil nějak ty bedny nebo tak. Jenom trošku. Jenom Manko. Trošku. Jasně. Furt je to bordel. Tak to možná dobře. Se dopadlo, že bych šel na to voko. Je, to jsem nechtěl. Nevadí, já se ještě připojím. Špatný tlačítko se zmačka. Tak, na to voko, no, to by se mohli. Porazit nějakého to bosáčka. Zabij ty. Ty dvojčata. Já. No. Já už jo, a cože k tomu budem potřebovat vůbec? Voko. Tak osplňovací voko. A. To nemáme, co? To mám. Včera, ne včera. Minule jsem ho našel. Aha, tak jo, tak to celé. No. A ještě potřebujeme... Jako bylo by dobrý mít takovou tu plošinu divnou. Plošinu divnou. No tu divnou plošinu, tu patrou plošinu. Chápeš? Jakože postavíme tu zeď a na tom dáme tu plošinu, jo? Já. To myslíš, jo? No tak to by se mohli udělat, no. Tak vidí, trochu dál, jako třeba nevím. Tady bude se určitě rozšiřovat, že ano? Ty to myslím, že už upravuješ pro to, pro ty... No, pro ten gulag, no. Pro ten gulag, pro ty garáže, okej. Okay. No. Garáže. Ale musí jde zavést ten plyn hlavně, aby tam měli. Ale zase ne. Určitý meze, jo, určitý meze. Budu. Tak a ti jaká budou bařit, prosím tě. Ty jsi ta doma nemáš plyn. Ať vaří na peci. Můžou tam být elektrický, ne? V elektroubí. Žádnou elektřinu. Elektrický, ty drahý. Plyn dostanou. No dobře, no. Oni dostaní ten plyn, budou na svíčce opekat. No, oni se budou, no to je jedno. Tak stejně bude potřeba spoustu dřeva asi, co? Jo. Ty budou si mu táčka, vole. Je to nějaký dřevo? Já si půl potěšit to černý, co je v tom. To je zimní oblasti. Černý? Černý. No v zimní oblasti máš ty duby. A jo takhle, že jo, tam je jiný typ dřeva, jo. Jo, to je prda. Tak tady bude gulag, prosím tě, jo, takže zavazdej tým. Já gulag, tady bude plošina. Tady je gulag, tady jsem rozhodl tady. Tak tu prdlo plošinu potom to stejně zrušíme, takže to je jedno. To je zrušíme, to se bude hodit na hodně bossu. To se nebudete stavit nahoře, tak když to bude dole bude gulag, tak to nikomu vidět nebude. Co to je pravda vlastně. Nebo to můžeme stavit jo od baráku, že to postavíme na kraju baráku a postavíme prostě zeď nahoru a tam bychom udělali tu plošinu. Velkou zeď? Jo, postavíme velkou zeď. Já bych měl platit Mexičani, prosím tě. No ti otroci, ne, co si sem přece navedem. Dobře, já můžu stavit tu. Prchlíky. Ale jde na gulag nám zhrnu normálně. To je pravda, on by se měl respawnout, ne? No, ten vole Luke Skywalker. Luke Skywalker. Zemřel minule. No ten ještě neumřel, jak vím. My jsme měli měsíčky. My jsme měli měsíčky, Rexy. A on by jim to zemřel. Byl prokletej. Tak to se stává, no. Tak uvidíme, no. Každopádně by se to mohli tak rozšířit, tak ty už to tam stavíš, jo? Tak já myslím, že v jedné té garáži bude moc bydlet. To bude rád. Jo, já pozbírám dřevo a vidím. Bude potřebovat to, že? Židlu a stůl. A plyn. Samozřejmě. A background, myslím, to tam musí ještě mít. Jo, to je dobrý. Jak to bude vysoký? Ne, čím vyšší, tím lepší. Jo. Musíš postavit velikou zeď. Když postavíš malou zeď, tak to teďka někdo přeleze. Přesně dá. A kolik mám toho dřeva? 451, to by mohlo stačit. Kolik mám já? 300. Ještě to já těším ty dva stromky, když jsou tady. No by to chtěl zasazovat, no, aby nám to tady, aby se to potom neměl jenom hlouhou zem.
Mario! Tak. Slimeový. Dynamit. Ty máš dynamit? Ne. To máme v šestce. No tak to já vím. No výborný. Dostal se achievement. A co? No já vidím. Zabiják slimů. Ve Stardew Valley bys za to dostal aspoň nějaký reward. 50. Tak to... Tam dostáváš potom no, že když uděláš, pozabíš určité početné přátel a určitýho, ty pak potom dostaneš nějaký reward. Já vím, dokud si to píšou v tom, v té zbrojírně. To máš všechno za... A už to bylo nehra, musím si tam se vrátit. Tak co jsem to chtěl, jo, jasný. Jo. Schovat semínka. Schovat semeno do bedny, tak. Schovaj ho tam. Rexy, kde stavíš tu zeď? A jo, tady už to vidím. Kole Mexika. Co? Já tím bych lepší na ně udělal. Dělám takový kratší. Jau. Tím, když jsem hardcore, tak nebude tak silný. A jo, vlastně ty můžeš postavit špagát, že jo? Protože... Zajímavé. Chytrý, co? Mám plno špagátů u sebe, jestli někdo chce, ale tak... To je docela chytrý, Rexy. I na tebe. To se musí nechat. Aha. Nebo to máš trochu krutý. No tak lehce. Potřeboval tam žárovečku, potřeboval, ne? Žárovečku myslím ne. Dáme to více úrovňový, ne? Tak jasně. Tak, dodržte ten vatky prostě. Co děláš? No více úrovní uděláme. No ano. Aby se mohli uvíbat. Tak to chceš dát až takhle, no. Zdělá takhle. Ale blbost. Máš často nějakou korozi. Korozi? Mhm. Je to moc příjemný. Nějaký nepřátelé vidím. Tak to bys měl asi pomazat nějakým protikorozním olejem nebo něco, něčím takovým. Něčím vystříkat. Něčím vystříkat, že je tak, no. Tak jestli máš nějaký domácí olejíček, tak... Ježiš, taky prasaci. To našlo. Rexy, my se pouze bavíme o nějakým to, o nějaké té korozi. Když něco rozne, tak to musíš přece zrušit, ne? Aby ti to ještě nevyhnil ten kov. Je, přesně tak. To došlo. Já nějaký mám, ačka, to ještě rozšíříme. To stačí zatím, tři patra nejsou tak silní většinou. No, nech bejt. Víš, jak se to říká, štěstí přeje připraveným. Aha. A no, to by mohlo stačit. To je zvědavý. No, Pele, prodlouží to o 10 minut. Jak úžasný. Děkuju. Snažil jsem se. Já už sebe nemám žádný lano, jak to? Já mám. Ale ty mě nezajímáš. Ačka, zase podívám do beden. Cože, jaký lano, kamerzy? Já ti dám. No, jo. Parlan mám. Kolik potřebuješ? Nevím, čím víc, tím líp, že jo. Když mi dáš... Mám tisíc. Tisíc. Bohatě. Dobrá, teda se vrátím. Iron detected. A kde seš vůbec? Počkej, já jsem těžit ty dřeva, jdu zpátky, ale... Mhm. Mám křídla, bych mohl lítat. Tak já to už se těším, až budeme mít. Křídla? Já už jenom zase. Tak, jasný. Tak Pegasové. No Pegasové, to bychom byli... To jsou ostrovy, ne? Ne, jo. Jo, jsou tady, no. Tam jsou ty bedny a tam je všechno možný. Všechno možný. Tak to jsem rád. Vysazne to ne. To řekl všechno možný. Čekaj, já jdu dolů. Máš ty... Máš lana? Já jo. Tebe se vůbec neptám. Tady, ještě. Díky. Jdu postav ten gulag.
Bože. Ty už máš iron věci. Jenom a jo, počíval se to taky potřebuje vlastně. Co iron vybavení? No, ne iron, nějaký vybavení. 32. Máme víc silveru jak ironu. Počkej, já bych se mohl podívat, kolik vůbec stojí výroba třeba nějakého to brnča. Vidím tu čísla, tak to bude asi málo. Vidím tu čísla, jak to málo. A ne, tady. Je. Yeah. Iron, jasný, a to stojí 30! OK, to vůbec není levný. No, ty dvojčata musí zabít tak, ne dvojčata, asi jenom to volko musí zabít tak jako tak, tečko. Tak, tlaru zpátky. Je tak omezená velikost pro ty parchanty. Není, že? Není. Myslím. Já myslím, že to akorát stačí, když tam vyloží, když to bude mít dveře, to pozadí a tu židlu s tím slečkem. Takže když to takhle uřízném na férovku, to bude stačit. A jak, a co by chtěli, vole? Nastěhal se do cizího baráku ještě, aby tam chtěl nějaký luxus, ne? Imigranti, fakt, jo. Koukej na to! Co mi nevím. I tak jsem dal moc toho prostoru, jsem jí zdal. A jo, tak to fakt nevím, jestli. Vy se radši si zdají na výkyně, ale. Takže Minecraft Wiki. Těsně vedle. Terraria Wiki. NPC. To vůbec nedává ani. Tady výborný. Hodím do ajzlu. Tak, tohle dáme sem. Tohle jsem zda taky vyráběl úplně zbytečně. Máš dřevo? Mám dřevo, no. A ty platformy aspoň. Mám taky platformy, no. A dáš mi je? No tak to nevím. Slime! No, tak toho bossa se taky může nechat třeba. Vnorarexive. Co to tady je? On tady staví nějaký patrový věci. Já se omlouvám, abych si měl zavřít okno asi. Bylo to slyšet hodně, co? Co? Taká motorka projela, co? No. Čeká, se vůj. Já se vřu okno jenom. Tak, máš bedra. A máme hodně zlata, člověče. Že bych to zneužil. My tady furt jsme, jo, když to... nemá někdo to kladivo. Bylo bedně, dřevěný. Čeho potřebuješ kladivo? Na zničení zdí. Postavil špatnou zeď. Neudrží imigranty. Podstenka. O Mexičani furt tam lezou, co? Já mám lepší meč. Tak nic. A to bych chtěl aspoň luk, člověče, to bych si mohl udělat. A do ostrovy. Co to uděláme? Počkej, já si potřebuji udělat nějakou sekerku. Za to, kde jsi? 9 ranged míč. Stojí to 7. Špatná česta. Toto, kde je? Není. Hej! Počkej! Tak, počkej, tohle dává 9 a tady ten dává 11, no nekecej. Já přišel sekeru. Tady to máš. Jík. Tak, a teďka mám Ice Brine na dálku, nepovídej. A já tak mimochodem, kolik mám šípů. 96. A jich mám celkem dost, to je dobrý. Tak. A to láru spadky. Ježmarja, Rexy si nechal otevřený dveře.
Já ne. No tak ty vole, ty jsem přišel. Já se jenom prošel, no. No jasně. Už nám sem lezou nějaký zelený mrchy. To není rasistický. Jo, už to je za znovu. Glowstick. Ty glowsticky, a jo, asi ty glowsticky se nedá vyrobit, že to se dalo koupit potom od toho obchodníka. Glowsticky se dají vyrobit? Nedaj, daj se vyrobit sticky glowstick, ale nedaj se vyrobit. To je to tež neskoro. Cože? Jsi si četl koment. Jojo, Rikitane, a měl jsem pozvánku na YouTubeku, takže. A. Ne, nic ani neměl. A je to tam, vole. Nic ho neviděl. Kdo zasadil stromeček za dveře? A ne. No jakože nemůžeš do otevřít dveře. Jo, už dobrý. Já jsem nelasoval tady stromky vůbec. Dobrý je to. To jsem možná byl já, ale tak to je jedno. Musím to svést na někoho jiného samozřejmě. Je tak jasný. Ajzo. Tak. A. Ale šipy by se mohly dát ještě. Jak se, daj se, šipy se dá určitě vyrobit, co? Ano. Ano, pane. Děkuju. Dřevo a to je hodně levný. Kolik má kamene u sebe? Jo, tady. To vyrobíme trošku víc. To by mohlo stačit pro začátek. Tak. Bacha voko. Moro, pojď sem. Ha! Co to je, vymýšlíš? Počítám! A jo, tak promiň! Ty umíš počítat? Znamená to, že ty máš maturitu z matiky, že já nevím počítat. Ne, dá by si ještě kraftit. To nejde. Ach, ne, nerozumí srandě, vůbec mi se tam. Protože vidím hovno, to je jako mazá. Jsou tady torčky. Ahoj Slováku, vítej. Nepozdravíte Slováka. Ahoj. Myslím, že já teď nemůžu zdravit, já počítám. Promiň. Zdravím. A. Jo, okay. Jo, dostavil se, jak můj host pozdravit, jo? No, se dopočítá. Jo, nádhera. Takže byste kalkulačky to trochu těžší, no. No, lehce. Počítáš na prstech, ne, vole? A na nohou. Kde jinde, když mám kalkulačku po ruce. Tak, bych se to počítali víc. Ale tak, my jsme počítali, jak jsme počítali my? My jsme měli tu takovou tu kuličkovou. To za kým je na základě? Jo, to je síla. To byla luxusní. Je vůmuru. Jej, pomědou furt zombíci. Tak. Ty to budeš stavit takhle, jakože vyloženě budou mít svoje vlastní ubíkačky, jo. Tak jasný. No můžeš propojovat. Pak zvolím ten plyn. Ježišmarja. Oči, otravujete mě. Dolomite, díky za follow. Mrja, těch zombíků tady je. Ty jsi dá takový krásný dveře, jo. Protože to nebude se dávat, vole, tém, vole, imigrantům. Tak, neřekl jsi, že by se mě dal imigrantům, akorát se to tady trošku nehodí. Jí, tak z té barakce se to došlo, stylu, no. Jo, nehodí, tak až ji stavě. Dím. Dím, sábečka, abych to tady aspoň. Ty si furt stěžuješ. Srovnat trošku, tak. Já si musím stěžovat, já mám, víš co, většině nespokojený člověk, prostě klasický čechismus. A my to přeskalkovat jako o co se. Ne, já to nechci takový dřevěný. Běž pryč, běž pryč, běž pryč. Řekl stav si, jak jsi se začal stavit, no.
Ale říká se přes tam bara. No tady dělá ty Mariane, to nemůžu takhle nechat být. Chopím, prostě jdeš tady tu plašinu. Tak je pracová. Jmena, chce jít chvíli za mě. Žmaria, jak si to děláš? Dokážeš zabít pár zombí? A tady nemůžeš dělat tři věci najednou. Děláš tři věci najednou? A dvě, ale furt je to víc než jedno. Okej. Okay. Nemáš žádný multitask. Multitasking? No, mám jenom jednu myš, bohužel. No, a to je málo. Přijel jsem tak jít 5-6. Čekal jsem to prošel. Čekal jsem, Mkem byla velká mapa. Jo! No tamhle zemřel Wolfrin. Ale Dolomite seká se ti to, tak to nevím, počkej, já se to mrknu, ale měl by to jít v pohodě. Je, není možný, já to mám na druhý monitor a všechno běží v pohodě. Jako to tady taky mám puštěný, vypadá to celkem vce, jako zkus refreshnout stránku. Mohlo pomoct. Šmara. Oko! A ty máš taky jojo. A. Jojo. Jojo. A to je to jojo. Teda větší nemyšliš. Můj seker, ale ne sekera. Hledá to větší. No kacej. 50. Je to dává větší damage než normálně seker. Meč. No tak to jo, no podle toho jaký meč máš jo. Hajze, on mi to ukrad ještě. Co jsem ti ukrad, to bylo moje, já jsem to našel. Jo. Já to stejně, že strkám do čestí, že to ztrácím. Povědal, že je z Čechizmu. Aha, jasný, no. Ježišmar. Pojď sem. Máte ještě někdo problém s těma lagama? Jako mi říkám, je to tady valí celkem v pohodě, takže to by neměl být zase takový problém. Pane bože. Pojď sem ty voko. Pojď sem. Pojď sem, ti můžu. Tak. Co mu chceš udělat, Rexy? Už je mrtvý. Tak, výborný. A já, jak si dostal tam, ačka, já tam vlastně mám ty lana, co mi dal mi sazen. A nevím si, jak chci používat tady na to. Rodi, ne. Tak. Mám dalších 300 u sebe. No ale tak to se bude hodit do dolu, že jak to budem pro to. Pro... Máš to nedávat až do pekla. Přesně jak říkáš, jak si mi tady zalazí ten strom, ale. Jaký strom zase? Zavazí o mě stromy, no. Proto je asi lidstvo tak moc kácí. Jim zavazí. To ví. Ty jenom nepřešel mnohem velký stromy. Vany. Žma, co to, ajo. Wolfrin, vole. Já jsem si říkal, co to za rychlýho hajzla, vole, co jsi ty. Takže jsem zase... Přijde tam nějaký speciální zombíci jsou tam. Speciální. Jo, takový z kuklo, vidíš? To jsou eskimáci. Tak možná bude mu zimní objemu. Šmoro. Já to nedošel už. Dobrý. Zimní biom? Není možný. Jo, je to zimní biom. A jo? Eskimáci ne inuity, pardon. Tak. Každý to rozsvítí. No blízko to není teda rozhodně no, ale tak co už. Je, já všechno pro stromy, já nevím kam jsi šel ty. Za tebou. A proč jsi šel za mnou? Může mi se z mě vyhodil. Já jsem ti vyhodil, jsi dělal pouze bordel. Já jsem ti chtěl pomoct. No prosím, takhle pomáháš doma. No, to hlavně. V práci, víš? Jo, tak no to se nedivím. Ale víš, co jich potřeboval? Kalkulačku. Tak... Super. Windowsů.
Já bych potřeboval dělat nějaký osvětlení, víš, od toho gulagu, víš, jako to popis toho, že tam tady už mají nevidí, plín, no. Hele, tady je to červený. A Rexy, ty už tady byl v tom zimbiomu, nebo ne? No tady jsem přišel. A myslel jsi ne ty? Já jsem zimní biomu byl. A prošel jsi do té korupce? Tam úplně jsem vzadu úplně nebyl. No jakože jsou tady torčky, no. Jo, tak do korupce jsem kouzlo. Na pokno, ale jako, chápeš. A jasné. Bez ochrany nedám, dál nejdu. Z ochrany. Počkej, Rexy, a tam to, co tam svítí dole v té kevce, to taky na něco bylo, ne? Já to nevidím. Jako myslíš tuhleto? Tohle, no, tohle. Bylo na kroftění hodně pokročilých věcí. Aha. Z toho nepamatuju to totiž. To ještě máme. Pavouk! To musím na oči, hlavně. A když jsme tady, jak se podíváme. Prachy. O, nějaké české určitě. Já se někam hodím, Rex to dotřídí. Já si taky myslím. Nasrat. Jsem to našel. Aha, to je to hluboký. Mára bacha. Je! Help! Ty je krás, to je hodně hluboký teda. No, jsou tady pavouci. Maria! Stanem se asi. Já taky bych to tak viděl, ale chcípnu, protože... Drej! Dame! Jak to, když nikdo u mě nebyl? Očkej. Kašu na mě. Kašu na tebe. O, dobrý, to je. Dobrý, já jsem to zabarikádoval v cajku. Tak jo. Ale, výborný. Nevěřím. První, do gulagu už přišel, neskutečně. Tak to jede. Jo, a dal jsem mu dveře na špatnou stranu. Byl jsem na správnou stranu, jímaria, to dokáže přeskočit. No, toho, ne. Tak, on tam se dostane. A víte, co prodá? Plný kulový. No tak právě proto jsem tu dveře na špatnou stranu. Tak ho nechceme. Pokud se prodává, tak ho nechce. Když bude prodávat něco, co chcem, ty dveře mu dám na správnou stranu. Je. Furt si vymrčo. Já to zkusím tady projít ještě kousek dál. Co to je? Zombie banner, nekecej. Tak, zimní slime. Že je potřeba nějakou bordel česku. Bordel čestka? Jo. To je oficiální název. A? Jo. Ježmaré, to je... Tady tu to bude bordel česká, houbičky nepotřebujeme zatím. Tak jak kdo? Asi tak jak kdo. Tady to ještě není, že ještě nepotřebuje. Tak. Šmara! Tady to vidíme torčku. Ty jsi tady proskomával nějaký jeskyňky v tom zimním biomu, ne? No, nakoukl jsem. No, tak taká samozřejmě. Dvě prstíčky jsem si mohřál a zase jsem šel a pokrgál. Tak samozřejmě, jak jinak. Je. No, to NPCčko útočí normálně. Tak to útočil i ten Luke, že jo, ale on je... To je jako nic moc. On je to mák. Au. Ale Borče, no, co chceš, jo. Sekerky toto, no. Tak hopi, no tak vyskoč, no hop! Porno čestka, skoro Slováku. No taky. Já si jde na druhou stranu, no, když jsi takový neschopný imbecil. Ale jako, no. Je to nehodno přeskakovat, jo? Myslím, že... Tak to nepřeskakuj, tak si udělej tunel! No, udělal jsi na dveře. Tak co, když je brec, tak prostě já mám dělat. Ono se zavěděl, kdy přijde... Ono respektovat staří lidi, že je chudá. Se zavěděl, kdy nám přijde bordel mama. Bordel mama. Jo, to je sestřička přece, že jo. Sestřička. Sestřička. A jo.
Těšíš se na včelky? Do zadnice? Ani ne. Už začíná projítý. Ale doprovodlovat ještě na hrobu místo. No, ne místo, takže není proskománo pravo vlevo. No, on tady byl misazen, víš, tak ono... No, řekni to. No, že tady furt nacházím po polo otevření tý kejvky, víš? Nebo polo objevený. To jsem říkal, dva prstíčky a šel jsem krok dál. Já viděl jsem dobře, že... Ne, viděl jsem blbě. Kdo otevřel dveře, dokáže zavřít. Není co, se to vrátím. Jo, to jsem chtěl, to jsem přesně chtěl. To jsou minerály, jsi tady nechal aj, au, jaký minerály. Na povytěžený silver. To se nebral. Jožu, moro. Trapka blbá. Kde to tlačítko, tady? Kde je to červený tlačítko, že jo? Je to červený tlačítko, přesně tak. Ty jo, ubijeme to oko jojem, ty jo. Kolik ti dává to tvoje jojo damage? Moment. Momentuju. 14. Máš lepší jojo jak já. A on pod tím... Co to je, nějaký divný znak tam, no, pod tím? Divný znak? Jo, takový divný yin-yang. Hele, už máme tady. Bordel mamu. Jele, máme tu bordel mamu. Už tady, vole. Blondiata, modrý oči. A mrzí. Drž gubu. Víš, co jsem ti říkal, víš, co jsem ti říkal? Já vím, ale... To se nemůže, ty musíš stýdět. Já se to stýdí, kurva, ale... Našel jsem to, našel jsem minecart, nebo respektive truck na minecart. Jo. On to není minecart, ježmarja, takže Česka, ježmarja. Co Česka? Našel jsem nějako Česko, to jsou zomici. Life Crystal. Jo, tak co se žer. Děkuju. Jsi na mě tak hodnej. No ne. Ježmarja, ale já si chcípnu, vole. Mhm. Viking helmet. Co to je zase? Jaká... Helma. Dybilní... Aaaaaaa! Není nic, no. Snow Phoenix? Ale vypadla mi ta helma, počkej, ukáž to. Byl výborný. Ukáž Vikingu. Ale... No, tak tam je jakž takž. Připravený. Hotový teda už. Takže to můžeme odpálit. Yes. Tak počkej, já si tady vyklidím inventář. Žmará, to je bordel. Ukryj ty peníze, co jsi mi ukradl. No, no já jsem zase polovinu ztratil, když jsem chcípl, že? No, to je málo. Takže zbraně, úplně všechny zbraně použij. Máme nějakou pořádnou pistol. OK, Slováku, to jsi docela vychytal, no, já si jaký myslím. Pojďme teda to. Já nevím s kým. Teďka schováme hubičky, tohle to. Mohli byste si udělat nějakou zahrádku? No, pod zemí neudělám zahrádku. A žádná tráva. Zám doroste. Tak si hučí tím i krák, dobrý už. Jo, pardon. Kopl jsem do stolu. A jo, takhle to máš. Co? Není to špatný, no. Jo. A víš, že bylo nějak automatické otevření a zavírání dveří, pokud se prošel. Moment, tady bylo, počkej, já zkusím k tomu dát to tlačítko, co jsem našel. Pressure plate. A moment, tak. A tu jenom healovat. Vidíme, jestli to bude fungovat.
Nefunguje. Tady my ještě potřebujeme to, ty červený blbosti. To je redstone. Fiery. Au. Tak. A na to potřebujeme... štípačky. No to taky od obchodníka, ne? Co je vykrofti, ale potřebuješ, je na to něco potřeba. Dobrá, jdeme na bose. Asi, že podívám, jestli mě, nemám něco na healing. Jako já nemám žádnou lahvičku na healing, jestli to. Bedně máš. Fakt? Yeah. Nemám, borci, vy jste chytří, máte všecko, ale já znám. My máme taky nic, máme. Jo jo, a to je všechno. Mám docela diamantů, bych potřeboval, nevím. Já mám teda meč. Jo jo. Teď potřeboval taky ty sugarcaney, vole. Sugarcaney. Shuriken. Shurikeny. Jo, shurikeny, jo. Já jich mám 30. 8. 81. A jich potřeba jako jí, víš, jako jsi nabojová. Můj se většinou neníčí. Vítej Jakub Kingu, čau, vítej. Ahoj. Zdravím. A pojď, pojď sem. Jo, pojď do toho týmu, pro jistotu. Červený. To není špatný nápad, no. Tak. 200 stop. Vy se znedeš? No počkej, já hledám nějakou výbavu. Já neporazím, já nic nemám. Borci, vy jste chytří, máte všecko, ale já znám. My nemáme taky nic, máme. Jo jo, a to je všechno. Máme docela diamantů, bych potřeboval, nevím. Já mám teda meč. Jo jo. Teď potřeba taky ty sugarcaney, vole. Sugarcaney. Shuriken. Shurikeny. Jo, shurikeny, jo. Já jich mám 30. 8. 81. A jich potřeba jako jí, víš, jako jsi nám bojoval. Můj se většinou neníčí. Vítej Jakub Kingu, čau, vítej. Ahoj. Zdravím. Nevím, já mám pouze 8, já ti to moc nedám. Vím, ale já to se asi koupil, když se dají celý výrobí. Jo, počkej, neprodávaj tady ten. Děda, no. Dědo, shop. Dědo. Jo, prodáváš je. To je drahý. On je skutečný. Čániš je. Potřebujeme hodně světla. Ne, no, máš pravdu. Prší. Čekaj, aspoň tak. Já nežedu. Teď to musíte zabolat ve tmě, ne? Tak... Nemusíme, nebo jo? No, vím, že to oko jen ve tmě, ne? Jde. Já nevím, až takový nepomocný. Já taky člověče nevím. To je jedno, stejně začíná noc, zdrž hubu. Pozdě. Tak. Já myslím, že paráda. Ani se mi bude stačit, tak. No nic, já jdu závám. Ah. Sekeru teď potřeba nebudu. To se neubrzdil už. Máš rychloběhací boty. Jo. Skutečná platforma. No enemies, no treasure. Tak já to jdu vyvolat. Vyvolaj to. To máš nic? Máš krásnou Skyrim helmu. Děkuju. Jsem našel. Ještě to nejde. Ve Skyrimu? Mhm. A ještě to nejde. Jak to nejde? A co ti to píše? Tak počkej na noc, borci. Já to říkám furt, nikdo mi nevěří. Ach jo. Všichni se mi smějou, nikdo mě nepomíne. Je, protože to bylo okolo oči taky budou lítat, co? Budou, no. Ještě jo, jaký sobí, jo. Dává 9, vole. A je dřevěný. No to málo toho se vydrží. A je, pš. To znašel, nebo to jsi vycraftil? Našel. No tak vidíš, se nestěžuj. Já se nestěžuju. Tak už. Ještě ne. To by můžu vás. Jdem do jeskyně, ne? Já ani nevím, jak se tady počítá. Kdyby by to měl být už. A už. Jo. Je to tu, takže ečka si. Už hoří. 2000. Urmora. Au.
Ne mi neútoč, já mám ale healthu ty. Jo, to jde celkem, no nejde to zas tak rychle, jak jsem původně doufal, ale... Nejpomalnější laky není. Au. 1700. Hoří! Jsi na tebe nějak zasedl? Znásilně. Vora, ty kde na mě! Nejde! Ne. Ale, druhá fáze? Yes. Ne, jo, piče, piče. Jo, já si počkal, až budu moc healovat se. Jo. Tak se sáhni úplně dolů, ať po tebe nejde. Ale tam půjde stejně bez tak. Au! Aizel. Jaký jsi? Já... Au, Aizel. Heal, heal, zap to! Už tolik nemá. No, ale já taky ne. No tak. Když se kácí les, tak lítají třísky, ne? Jak je to pořekadlo? Hory! Nice. Paráda! Tak, co padlo? I have itch maska? Jo. Moc pěkný, Rexy. Takže je jenom Krimitor? Co je nějak málo, ne? Neměl ponáhnout Demonite ještě. Padá z toho. Měl někdo Demonite? Já ne. Taky ne, takže to padá až z té korpse asi. Tak myšli peče, no tak to asi změnili. A Demonite vždycky padal, ne? Tak už ne. To říkám, že se to možná to změnili, no. Ach jo. A Swiper, zdravím tě. Nejseš jediný, kdo o tohle by měl zájem, já zatím tohle dáme víceméně jako serku, takže je to do téhle hry spíše ne. Ale už jsi tak asi třetí nebo čtvrtý člověk, takže přemýšlím o tom, že by se potom mohli udělat něco takového, jako je nový svět, nebo případně něco takového a mohli by se dát jakoby s divákama. Ale aktuálně. A co to je tohle z toho? Také říká. A co ten Crimson Seed vůbec? Materiál. A to je asi na tu korupci asi. A Golden Arrow. Jako já jsem z toho bosáka nevzal vůbec nic. Taky. No, sebral já všechno. No právě. Ach jo. Čekal jsem víc. Já počkat, že nebe ne. Stejně nemám tam co dát. Hvězdičku, dávám někam hvězdičky. Tady jsem. Hvězdičky, já nevím, kam se dávaj. Fallen Star. Jo, tady. Krimnik Bar. 29, já nevěřím. To uložíme sem. Fakt prostě mi padlo. Diamond Ore. Na Wikipedii padá, že to padá 100%. No a není to takový to, že to změní nějaký ty orečka? Počkej. Rexy, to vypadlo ty Crime Ore. No, Crimsley, no. Crime, tak no. Tak buď padá Dime Ore, anebo ten tvůj Crime, takže... Je, se novinka. Takže... Jo, jak se... Já mám 29 Crime Nate. A musím si to vykrotit Jojo taky. Mhm. A nebo Blood Butcher meč. Tady má 22 damage. Ale je na to potřeba 10. A Luke. A co to je, desikera? A to je všechno. Takže klumpáč to musíme... na ty duše. Do červený... korupce. Tak tam můžeme navlítnout. A musíme mít jako lepší... No, oblečení musíme mít lepší, ale... Potřeba aspoň ty bačery, já mám jenom dva na třetí, už na třetí nemám. Mhm.
No tak asi budeme muset ještě těžit, no. No. Nic vám nezbývá. No tak ty Crimed o Barry, ne, o Raid se docela zácní, se vyskytl po dvou nebo po třech. A? Asi se nevypadli? Ne, nevypadli. Ne? Taky. Jsem se ošuměl. O, už asi neprší, že jo? Moment, já to zkusím. Ale to furt nejde, vlastně potřebuji lepší. Vypadlo Obsidian, či co jsi míchal? Obsidian a Crimed a Bar. Na nic. Tak já bych to tady mal podělat. Jsem si měl vzít bombičky. A jo, já mám u sebe nějaký. Obsidian Skull. Kecej. Bum. Červík. To je to úplně překopali, tyjo. Tady předtím musel být boty, abychom mohli dolů do toho. Opadl si. Abychom mohli dolů do toho, nebo mít to vybavení celý Hellstone. Jo, jak se jmenuje to mrcha. Teď je to jenom na masku, stačí. Žmara. Ty může dolů. To tady mám. A ah, dobrý. Materiál. Moro. Co dělám? To rozšířím o třetu. Co jsem to dostal? Co jsi dostal? Materiál v hupí prdící balónek. Já mám fakt prdící balónek. Blahopřeju. Ty můžeš zaprdět. Ní jsi už dospělý. Děkuju! To je jako vážně. Tak proč ne? Proč sakra ne? A tam je další láva. 13, ty kráso. No tak to je fakt nejlepší, jako udělat před rovnou ty... to rovnou udělat ty z toho Crimed Baru, ty jo, ty meče. Tady ty už dávají 22 a zlatý dávají 13. Já mám meč, který dává 18. Jo. Já jsem našel já ten... Já mám meč, který mi dává 12. A chceš vycraftit? Tak. Jo, si ho vycraftit jenom pro sebe zase. Záleží, to máš za meč, ty. No, ironový jenom. Asi hej. Máš jedna z nás nejhorší. Asi jo, no. Oh. Pacha, voda. Na ty Blood Butcher, dostal se dobrý. Jaká voda, o čem to mluvíš? Voda. Voda? Jako do dolů, nebo? No, že jí padá dolů voda. Nebude, jak padá mi dolů? Tak jsi ty normální? Ježiši Maria! Ty pochybuješ nebo co? No ale ty jsi stál teďka všechny torčky, co jsme tady měli. Vážně neskutečný, ve. Udělal Rex. Rex, kurva. A nic. Se snažím rozšířit tu vole, abych mohl padat volným pádem. Protože bych se zabil nějaký blok. Volným pádem. Pádem. Ale stejně dost nebezpečný. Ale já se nebojím smrti, víš. Jsem tady. No to se... No tak chcou si je za chvíli až šplouchne dole. Tak ono, říkám, no, když půjdeš po tom laně, tak ono by to mělo být zhruba, ono to asi není ani tak rychle, jako když padáš, ale to dost rychle, takže ono to je jedno. To je už jedno. A půjde to pomalý. Jež tady bude tam ten Dark Souls. Dark Souls? To všechno zabíjí. Čekaj, jak se zase dělal? No, chceš to vysvětlit, jak jsi? Kde je dost vůbec? Motylkama nebo všeličkama. Právě. Vždyť nevím, to je právě zombici, vole. Shurikeny po mě lítaj, ale to jsi ty, vole. Nice. Jeb, já nevím, jestli to uslyšíš. No, pak jdeš do Vítek, no, tak jo.
Pavelzy. Prdící balonek. To je vážně neskutečný. A jdu dolů. A měl bych na ten obsidian. Hele, čím se vytíš, že ten obsidian? Obsidian. To myslím, ne, protože já jeho házím, když chci odklidit, jako udělat uvolnit si cestu, ani mě z toho nepadá, takže. Na to potřebuješ krumpáč. Obsidian ne, ty nějakým tím krumpáčem z těch diamond, nebo jak to se jmenuje. No, potřebuje krimnate, krumpáč, nebo demona, jo, demona asi není. Už. To je nějaká retardovaná ryba. Ježmarja, řekni, že tam je, vole, láva, tam chodí. Není tady láva, to byla ta ryba. Byla to ryba. A jo, ale ta ráva vlastně taková. Ale tady byla přece ne nějaký buď kozl, nebo nějaký boty, aby jsme mohli schodit po lávě. No bylo, byly no. Ale tady je nějaký zlato a já chci všechno chci. Při ním to bylo zlato, potom to při ním to byly boty, teď je to skůl, ale to je jenom na horký bodky jenom. Jo, to musíš vypustit, aby si na to mohli. Mage! Jo, prčic. Hajzle. Bacharava docela kedy mič. Sorry, mrtvej. Ovšem, poplý, tady si nou jsem. OK. Takže nevím, what's go. No taky nějaký achievement. Dostal jsem čepicu. O tom taky zlato. Tak teďka buď můžu být ve Skyrimu, nebo můžu být, já nevím, Harry Potter, vele. Chcete někde okolo zelenskou čepicu? Ne, radši ne. Dává, má dvě defense a o 15% zvyšuje damage na mage, na magic. Magic! Ne, tak ne. No tady by to chtěl nějak prohloubit, ale jak? Musíte to vypustit tu lavu někam. No to víš, že to zlato. Už další kokoci nám připojil, už zase proči hrál gulag. Elšio, hele, a nej to kouzelnice tuhleto. Protože jsme zabili toho mega kichu, možná i muži, pravděpodobný, možná. Že jsem mohl dostat další NPCčko k nám. No, možná se rozšířit gulag, že se plně. Ahoj Kavi, no, trošku pozdě, no. Tak ukončíme. Neustále pozdě. Tak jako vůbec, že jo, si stěžujete. Je, umřel si. No a to bylo docela epický, on mi žduchl netoper, pak jsem na něj znovu spadl a ten odrazil jsem se od něho a pak jsem spadl. Já. Výmluvy. Cavebot bottle, banner. Tak, je víš, že to je ta láva, do prčíc. Prej to nemůžeš znát, Gamelzy, co ty víš, Kavi, o mé práci. Už se zdivil. Přes časy na denní pořádku. Yeah. Musím se rozšířit o tu hlínu. To je luxusný meč. A tak? Ale může jít někdo ke mně, protože třeba ty krimnaty moc se zobrazují častěji, když má někdo ten bonus. Já teďka nemůžu, ale budu chtít, já odstraním tu lávu. A no, kopr nepotřebujeme, že? Je vůbec něco tam dole, bys takže ne, kašlu na to, seru na to, fakt. Bacha, budu vypouštět. Budu vypouštět. Zás. Rexi, co maturita se tě ptá, Kavi? Ty co maturita, no mami, no. To jsem se nechtěl, se, myslel jsi na tady umřu, myslel jsi chytě, dobrý. Šimara, chlíni, teď. Tak vole, na pajce ti teče láva, vole. Jeee, tam jsem nechtěl, aby to vyteklo, no tak to je jedno. Technicky předměty za jedno, že jo? Tak jinak. Tak co se stalo?
Nic, je v pořádku, úplně všechno. Ty říkáš špatné dírky to teče, jo? Špatné ty, ježišmarja. Dorosle! Ahoj. Tak jo, ježišmarja, to ne, fuj. Ahoj, Nufiku. Taky brzo. Tak, to je dobrý už. Už je to všechno za náma. Už je to za náma. Počkej, tady ještě zbylo trošku nahoře. Jsi má takový dobytek, vole. A ty zastavuješ sám. Zastavuješ sám, ty to jako... Všichni, to je mé vína. No tak to je hlavně tvoje vína. Jsi to byl tady furt smíješ. Jo, můžeš za všechno, normální odstání. Tak a co je? Ty vole, už nám dostat tak baráku tam, vole, ty budu kdo bydlet. No tak pokud se tam nějak namáčknou, tak to je jich problém. Fakt, vole, koncentráku spat na sobě normálně, co? Však mi to je tady. Ježi, co mi no, kousou? No jako, že jsme se několik pomohli, jako jestli jsme lávu hodili. Ne, není. Ta láva dole. Tak... Já vím, no, ale to tam, tě, tam to je jedno, uvidíme. Počkej, co? Okno. Dělá, že někdo přijde přihodí v okno. Jo, jasně no, protože YouTube a streaming mi je hodně vydělává, no. Okno. Ježmarja. My si povídaj mezi sebou. Ale to jsem nedovolil. Nepovídaj to si mezi sebou, borci. Šervík. Prdává. Green Team Platform. Nějaký kalí? Koska z portálu? Cože? Koska je. Z portálu. What the fuck? Koska z portálu. Jsi vyžoval něco? Cakey is a lie. Zapamatuj si to. Ale leží toto. Ten máš webmerang. Boomerang. Co to? Tak to, že vidím... Počkej, on prodává boomerang? Hej, boomerang... Na to, co podíváš ty, já nevím. Jo, jo. Jo, jo, ale za 5 goldů. Heh, a to si vyplatí, tyjo. Však jim máme dost, ne? Tak... Prodává kytky, drogy. Mám tady vlastního kavýho. Au! Vlastního dealera, ale. No, dneska to čili. Vyhrál kávě nůžky. To jsem taky nedovolil, chlapci, běžte od sebe. Já tady postavím zeď normálně. Postavím tady zeď. Ty jo, kávy nůžky vyhra. Ježišmarja, novodovej fašista. Kámen nůžky si mě nemůžu zahrát. Já jsem co našel, co to je? Gold? No výborný. Co bude hodit? Jo, jsou to pěté vůle. Mara, pojď sem. Tak. Tady co to je? Depth meter. Mara, letopér. No, je skutečný. Jo, to je jako... ...ký dungeon. Dungeon. No, ale chtěl by to, no. Tak že jo, jak jsem tam byl, tak tam byla ta kejvka a taky nebyla ještě prozkoumaná. To si pořádnu. Díky Nufiku, díky za hosta. Vítám všechny, případně z jeho kanálu. Tak. No jo, to je fakt, ale tak to půjde, má tu lávu stejně minu. Sakra, to je lávo. Hodíme. To je dobře. Možná. Proj ne, proj nosíš brýle, no tak nevím. Vy zas ne. Ty jsi neříkal. Tam jsi tady pětkrát mě stěžoval. Já si nestěžuju, já pouze konstatuju. Jas. Jo, to... jsou to první ty nekeštej. Když tam jsou nějaké retardovat. To ta žaloba, prosím, od tvýho právníka, co to je? Dobavu ze jednou.
Jedno, už to máme po třetí tu složenku tady. Tak ty šufr... Když furt nechodíš k soudu, tak co mám dělat? Tak já se můžu odvolat. No, však jo, no. Protože to jsou výborně postavený zákony v České republice. Jo. Já bych mohl vyprávět. Je, tak opravdu no. Kriminalit? No tak jsem něco našel, co pak to děláme? Ježiši, zase slyším kachnu. Kávy, mě to tady jde? Mě to tady jde? Ty to čekáš na mobil bez tak, co? Já to je na odkaz můžu v klidu, počkej. Jo, mě to tady valí. Já to můžu předělat, jako to nejde, ale. Zlato! Iron! No lepší, já mám zlato. A já mám iron. No co, já mám zlato. No, no, už plánujeme loupení banky. Terrary. Terrary. No. Jako postavíme, pak to vyloupíme. OK. Narveme tam naše otroky. Ty tam i jakože budou jakože pracovníci. Ty pak vystřílíme a vykrademe tu banku, kterou jsme postavili. To je plán. Jo. To je. Gumi Slave, díky za follow. Je skutečný. Mare, já doufám, že fakt nenárazím nějaký lavový jezírko. No to narazíš. Další? Nepočkej, departed. Myslel jsem, že ty se vyhnul. Tak je to nějaký Abraham, bo stejně nechce. Tak už na to nemá místo, no, tak třeba se s ním pohádal, prohrál, vole, kam je nůžky, tak spolej bys jim tady být tady jenom pohádal. No za to. Ještě postavím obrovskou, vole, zeď s ostatníma drátama a už nikdo neuteče. Už nikdo neuteče. Zůstanou tam navždy. No ale vždy ne, tak to zavedem plyn. Jo, na věky. Ježišmarja, nemůžeš. Jak nemůžu? Já tady nemůžu. To jsou moc velký narážky na původní vládu, já neříkám sice, že nebyla dokonalá, jo, ale co? Tak nějaký mouchy měla. Ne? Tak měla nějaký mouchy, no. Kaš. Tohle je vůl. Malé mouchy. Malé mouchy. Co pak co tady obrovskou je? Zeď kolem Francie. Obrovskou zeď. Králík! No, králíkou. Ty jsi pode mnou, Rexy, nejsi náhodou už v tom pekle? No, už se noha. Na stropě peklo už. Já tam za chvilku asi budu. Ty krávo, to si děláš prdel! Nope. Ježíš, zasraný! Sorry, NPCčka. Ježíš, králík ještě po mě jde! Kurňa! Ach jo, proč ty králíci se můžou teleportovat? Bacha, on to po tobě střílí. Já jsem ještě daleko. No, po někdo to střílil, ten králík. No, myslel jsem nevedle mě, takže... My jsme u tebe vůbec nebyli. No, pokud to střílil, tyjo. Ty byste daleko strašně. Střelil po někom jiným, no. Tak... Okay. Kavi, YouTube mě funguje taky. Oba odkazy mi fungují. To je to, kdybys na to nečuměl na mobilu, víš? By to možná pomohlo. No, to nefunguje ani. Co nefunguje? Telefon to nefunguje ani.
Jako odkazy? Jako já nevím, já tady mám rozdělaný noťas a tady mi to funguje, takže. Ježíš, já bych ty zombíky zakázal. To je co? Iron. Co to je, ty to tady valí, ne, na pána? Šel to kole. Dar. Macha červík. Au! Ajzel. Já budu kryt. No, kolo jo, no fuck. Jo, vedu přímo vole do lávy. No, neskutečný. Tak schválně, to byla pastička. Je? Tak je sprcha, má. Co? No. Nikdy nepoštěj mídlo. Proto si nosím tu kutý. Jo, no, sprchový je většinou. Jo, tak. No a jak mám kostol asi jako odejít z toho? Počkej, já to jdu vypustit. Jo. A ječkem. Pozdějím se zničil koleje. Aha, no tak. Je potřeba koleje. Ale postavíme. Vypustí na stranou stranu. Počkej, na kolik nemůžu stát, co? Na koleje můžu se postavit. Tak akorát, když na několik než pravím, tak si vezmeš vozejček. Vodníkůd prostě máš vozejček. Si nosíš po kapsách. Jo. Čekaj, zabít tuhle ty mrchy. Je, to je silver. Tak. Co pak to tam děláš, Rexy? No vím ty pode mnou. To už je peklo, ne? Tady tohle z toho. Ne. Peklo tam... Až úplně jiný obrázek. Jako jiný pozadí, jo? Jo. Tamhle je, že jsou na mě pilíř, jsou ohnivý pilíře a tak. To je tam Lucifer. Lucifer. Tak. Čo tak. A ty to vypustí, ale silver. A hledá Doru tu Máchalovu, ne? Už tu dávno měla být. Taky znáš ty pohádky, ne? Osmý řádek, vlevo dole. To je tady. Jo. Ježmarja! Co to bylo? Teleportující se křeček, vlastně žížala, ne vlastně, no, ještěrka. Bris kompas, co to je? Au! To je? Horizontal position, to je potřebu. Už vypustíš to lavově jezírko? Hajen! Víš, on si tam kope, místo to, aby vypouštěl. To si člověk sám neudělá, to je neskutečný. Počkej, musíme to se promyslet. Fakt když si time out. Já výborný. On to končí lávou, myslím, ne? To je na ta trať. Jo. A, to je bloklo. Jo, fakt jo. Dobrá pastička. Go, detected near lake. A čím je? Aha. Ale on se označuje nebo ne? Co? Jo, tamhle to je, tam to svítí. A moment, a to budu sám vylít. Můžu stoupnout na to, jako vyloženě jenom na ty, ne. Nemůžeš. A to je na mno. Čekat, jak to vypustit? Počkat, tak potřebujeme, aby to uhnul. No jo, on tady je stejně další lavový jezírk pod tím hnedka. No právě, já to nechci vypouštět do tohoto. Tak do toho pravýho... Ono by to nevyšlo do prčic. Tak do toho pravýho tady to můžeme vypustit. No jo, můžem. Počkej, já to tady udělám. Ale ten levý taky musíme vypustit nějak. No tak ten levý potom, ale já teďka udělám žlábek pro ten... Pro tady ten. Nejvíc jako blbě. Tam mi tady zavazí teda tady tohle z toho. Počkej, co? Co? Já nemám hák. Nějaká chyba. Co? Ale ne, já když stojím nad tratí a dám pravý, tak on se chytne jakoby tím grappling hookem, i když ho vůbec nemám. Je, pastička na to. Pod na tebu byla. A nebo mám. Ale... Železo. Tak to moment. Co to je za mrchu tamhle to? Nymfomanka. Zás? Jo. A nekecej. Už zas nekecej.
No, jsi skoro mrtvé. No, prošel lávou určitě. Rexy, ta je moje, prosím, dělej, jsi vlastně. Ne. Počkej, dáme to jinak. No, je mrtvé, no. Tak to mi poky mají rádi. Co padlo? Nic se padlo. To bylo padlo tobě, když jsem zabil já. Ninfomanku, vy si zabijíte ninfomanky. S tím mám máte dělat něco jinýho. Tak znáš, samozřejmě jim pomoct, prvná. Samozřejmě, protože mají vážný problém a jsem co? Je! Yeah. Hlavy. To by ušlo, ale mě to tady jaksi pohltí, jestli ježišmarja! Ježiš, co to je za ještěrku zase? Salamander, 65 životů má. No nádhera! Čítr! Cheater. To se teleporto hejzel. Rexy, to si poteš hru nebo tak? Ne, nehra, nepletu. Play some CSGO. No a co za druhá? A já to vidím, na to se očkej. A nekopej nad sebe, jo? První projedla. Ale jak vole. Jeje se, to bude úplně na pána. Ale prosím tě, klavit, jo. Úplně na pána. Je tak? No. A prás. Já to vykal. Ježímara, nevadí se, já jsem chtěl jít dom. Jasně. Takže jsem našel něco docela awesome. Jinak tomu no. Musím ještě najít ingredience. Ačkat. To je ležela hubička. Na hubička. Na hubička. A výborný. Nový. Ježišmar, do toho je. A výborný. Jak left? Já mám teleportaci domů, víš? Speciální teleportaci domů. To je taková. Už to jsem necel. Ne, šmara. Jsem tady. Jo. Zarboroče. Aha. Jak se používá grappling hook? Ečkem? Jo, výborný. No neskutečný. Jde úplně jaskos. Je. Čekat, tak se vám tu čepicu. Která čepicu? Aj, musíme čepičku. Bez čepice je to za příplatek. Au. Jak za příplatek? Ty blázni. Těžká doba je. No to je no. Co je, protože nefunguje? Počká, třeba postavím, rozšířím gulag. Rozšíříš gulag? Dobrá. Nic, tohle schovám zpátky. A jdeme dolů ještě, já to musím rozšířit. Neschoval jsem si něco, dobrý. Kavi, já vůbec nevím, čemu se směješ. Asi tobě. No, já si myslím, že ne. Já myslím, že jo. Ne, já nevím, se, komu se směje, směje se vám všem. Jak si držu u sebe, tak se směje tobě, vole. Šmara, proč je ta díra tak hlubok? No, to to prokopej. Au! No, neskutečný. To byla speciální taktika, já jsem se musel dostat nahoru, abych takhle potom mohl krásně se dolů a potom to tady takhle krásně prokopnout. To bylo celý už dávno naplánovaný dopředu, Rexy. Ty jsi jenom o mě velice pochyboval, ale jinak... A o tobě pochybu neustále. No já si myslím. Tak. Že tam je to další lavový jezírko, vole. Jsem si asi moc nepomohl. Ne.
A vůbec, proč to tady dělám tu díru já? Já bych měl proskomávat deskínky. A prosím tě. Ty, prosím tě, ty zůstaneš do mapy. Tak to ne, ne. Tak. No je skutečný. No je skrz, si až prču. Ano, tak to je výborný. To rozkopím, no. Kdo to jde? Čiž se rozkopal? Grumpáči. Jo, počkej, jsem je sekr, já jsem bůl. Ježmará, nám je utočí s... No dobrý. No jak to uděláme teďka? No, zatím bude kopadu. No, tak to se moc za daleko nedostaneš. Počkej, vači svůj už. Já jsem nekopal vůbec, vole. Neřuví na mě. Ano, jak křičím. No jo, tady to budeme muset nějak... Jak to uděláme? Ej. Ježíš, zase špatný tlačítko. Rexy nachčí, do toho možná to pomůže. Tak. Nevím, no to... Já mám všechno vymyšlený. Jo, ty už to máš vymyšlený, tak to pardon. Pan už to má vymyšlený. Já mám všechno vymyšlený, pojď mi jeskyně, že jo? No, a když zaliješ tu jeskyni, tak sice si to o trošku pomůžeš, ale když potom zase budem to prodlužovat, tak tam zase bude ta láva, víš? Jej, ale víš, kam to jeskyně vede, že jo? A tady jsou dvě dokonce, jo? Nepromyšlený. A ti si pomůžu, chceš? A mě teďka nekopej. Já to tady takhle prokopnu. Ne. No to si fakt, ale možná... Aaaa. Kdyby se to ještě trošku prohloubilo. Je, tady to takhle... Ačkej. Ej, držu, bo já vím, co myslím. Aj hovno. Uděláš schody. To musí krásně slíst, no. Výborný. Nebo ty mě další jeskyně, ale. Nevěřím. A ta už vede mimo. To už by šlo. Tam je co, hej? Neprzkoumane. To mě blikají textury. Skeletoni! Čmara! A nechci půjdu. No, tak teďka už jsme to, ne? Tohle už je to peklo. Jo. No je skutečný. Tak, počkej. Takže to už moc zazdívá. Do tohle ty jeskyně bych to nedával, tu lávu. No, tak to zacpem, dívej. Tuhle no vůbec. Jasný. No tak takhle vole, já mám výborný. Já bych jel, vstavit. Takhle dívej. To proteče. Tak, sever or. A ah, to je tím, že máš grappling hook. Aha, sorry. Tak. Bacha u ní, tady to ještě musíme. Tak to zastav jenom, je na. Tak, a já už jdu prokopnout. Kopni to tam. Aže, ale mě ne, jo, ještě. Sakra! Já jsem tě tam nechtěl, to je jedno, čekaj, jak to je ještě tak. Jak umře, tečko, jak umře. Ne, ticho. Já mám dynamit, když tak, jo. No a co? Teď je to? A teď je to. Ne. Už mám, teď je to! Teď je to! Vlastně to automaticky přechytne na jiný blok, když se rozbije. Takže no, vlastně za to já vlastně nemůžu. To ještě rušíme do toho pekla, když už jsme u toho. Bylo v plánu tohoto. Bylo v plánu, že tam lze, zabijeme nějaký s lavou. Hodně špatný. Tak, vyřešeno. Chcem. Dead. Ještě ten... No, už to není výborný. Máme, proč je tak hluboký. Blb. Gumy ti nadává. Já to vidím. Asi ho zabanu.
Co se zase vaší perna vebá nás? Já se taky myslím. Jo, počí, jo, je tady tak ještě kus hlavy. Ne? Zdálo? Tak, prodluž to. Má na machel. Prši, pršící zombici. Umři. Tak, uhoříš nebo co? Nebo uhoříš? Tak. Tak, no, vyřešeno, sifon 2. Že, ne, peče, špané díro. Je to, tak. Chceš mi říct, že jsem se netrefil do díry? Ne, netrefil ses. Ne, prosím tě. Tu tvoji dírku já jdu vždycky. Daniel, ty... Já, Daniel. Zase někdo jsem přišel. Teď jsem ten gulag postavil, teď. Pane Dohajzer, já ti tu nechcu. Ježmarja, to je na... To je blízko silvera. To je ten kokot, co tam dává crafting recepty, aby jsem neviděl, jak se kraftí. Ale jsem jeho neřekl, že existuje Wikipedie. Chudá. No je zklamanej, no. On je Wikipedie. No jo, lepší. Tak zalez chlapy do baráku, zavřu tě tam. Jinak vzhledem k tomu, kolik je teďka lidí na streamu, tak se vás chci zeptat, už to tady padlo na, víceméně na začátku. Pár lidí od vás mě psalo, že by si s náma chtěli případně zahrát terárko. Já se tomu vůbec nebráním, ale vyloženě už ta sova zase 4 lidi. S tím, že teda bych si chtěl zeptat, kdo by vyloženě o to měl zájem, že by se třeba, jak děláme v sobotu, že jo, nějaký ty livestreamy, my to děláme teda každou sobotu, tak teďka by se třeba zase hrál terárko s tím, že by se vyloženě založil třeba nový svět. A mohli byste si zahrát s náma, třeba je třeba ten večír. Nebo chrán králíky. Takže klidně napište, pokud byste o tohle měli zájem, a aspoň uvidím tu aktivitu toho a určitě bych, klidně bych do toho šel. Marja, ty jsi tady dal špatně torčku, ale. No. Jojí. Tak, no, tak jsem pekle, ale nemůžeme stopnout na ty bloky. A jo, vlastně oni pálí, co? Bohužel. To je špatný, ale. Čiže, co to je? Ale to je ten krivnej, ne? Ametis. Ne, králík! No, králík, vole! Ty on cheatuje! Počkej, já ho zabiju. Nahoru. Já ho zabiju. Čím asi? Ježmarja! Mečem! Ježmarja. Nebo já mám lahvičky, já mám lahvičky. Dobrý. Je, to cheater. Aha, tak tam se já nedostanu. No tak... Rexi! Dělej já něco! Já mám grapplingu! A tak jako mám se asi... No, uchle! Pičo! Pičo! Umři, no, neskutečný. Jo, hra králíky. Takže jsou to ještě demoni. Jo, ještě tam let... Ježi, králík! Další, vole. Au. Mamo. Ježíš Maria. Tak. Au. To už jsi na té zemi, která... A jo, ne, to byl vlastně ty. Další králík bacha. Ježíš Maria, takový... Hora. Já nej, produšuješ dolů. No ale tady ty... Dobrý jde. No, produšuješ dolů. Ježiš, Maria kávy zavazí, díku. Tak. Je, on tady lava. Je, zničte jeden blok. Jak zničte jeden blok? No. No. Já takhle, no. Ano. Co to je? No, co to je za orečko tamhle? Jaký? A to je, to divně červený. Nevím. Tak to prodluž. No, dáme ten demon, kolik má? 120. No, to jsem... Ono by stačilo, kdybychom měli ten...
A on tu kravinu. A jo, a zapomněl, že on kouzlí do prdele. Jakou kravinu? Jako na ty boty? Ne. Ne, tu pec. Bacha, on to zem pálí. A to je moc pěkný, no. Tak tam se asi jen tak nedostanem. Jo, myslíš? Zítra bude pravděpodobně stream, ale na Stardew Valley. Já to neprokopu. Tak se asi nikam nedostanem. Jako, tohle to nezničím, tohle ten blok. Tohle fakt taky pálí. Nepálí, tohle nepálí. He? Ale ty pod tím už myslím, že pálí už. Ne? Nepálí nic. Já tam vidím čestu a tu chcu, vole. To je česko, kde máš česku? Ale počkej, to je čest, to je pec. Sorry. To je pec. Ježmarja, pust se. A mám jo, haha. Ani se super. Nemusel překopávat. Prokopávat si. Tak když už jsme tady. Když už jsme tady. Hodnuli. Že by se si vzali, vezmeme si nábytek. Vezmeme si nábytek, asi jaký myslím. Okay, table. Máš ten double jump, co? Ale jestli to nevyskoč. Očkat. Uni. No jasně, machu, tady jdeme. A jizo, grappling hook. Oooo, tohle není dobrý, jak si. Pada. Vyskoč, prase. Pohoda. Pohoda. Tohle není dobrý. Jako jestli to skočí. Já nevím, kolik to má haltu. 200 pare. Jak si jestli si na 100 dotkách jsme v hajzlu. Je, tam bylo Krim Knight. Wow. Už jsi říkal, že jsem tu, ej. Ne! No, tak dobrý. Co jsi říkal? Nic. Napomeň na to. Počkej, wormhole potion, co to je? To je bordela. To je to portal provedení k jakému jinému. A jo. Víme, kde je zase ta díra, tady. Nemůžeš na díru. Tak. To jsem na to. A to je moc pěkný kavý. No, asi to bude no tím, to. Že tolik lidí terárko je hraje už, no. Tak. Mara. Vázu jsem vzal. A tam máš další tupec? Chceme dvě? Ne, jedna stačí. Tak vem dvě, prosím tě. Tak to bylo trvá, jestli někdo upálí tam. Musím jít dál do pět člověka. Prosím tě, přestaň stavit gulagy a nebudu ti dávat pec, aby se tam upaloval. Já už jsem postavil velkou zeď železnou, aby se tam nikdo nepřešel víc. Au. Ale chodil jsem dobrovolně, takže... Česka! Ale jich potřeba kurva kladivo. Ježiš, on to je zamčený. Ne, potřeba na to klíč. Jaký klíč? Bacha. Jsem mrtvej, no. Je, musela tady budu klíč, ale ty jsou, a klíče jsou zase nepřátel. Z těch demonů, co mají... Ne, počkej, to je s panenkama. On klíč? No, klíč. On to obelisk. Co to je, budu, abych ho měl zabít. Takže já se ho portnout. No tak dělej. Podom home tady. Dead. Ahoj. No rád, když toho, když se sportl, výborný. Tak. Ještě se tam můžem dostat dál, no, já to bohužel klíč nemám. Taky ne. Tak to prokopneme dál, tady vidím další dungeon. Jo, no, tady už úplně
Co? Vidíš to, jak jsme se krásně dostali do toho pekla, aniž by se měli jako pořádnou výbavu, jak si to tady dáváme úplně na pána. No, protože já mám, jo, už pokročím let, jo. No, je hovno. To je tím, že máme skill Rexy. MLG Pro, jo. Tak samozřejmě. Mám třetí pec, myslel jsi ne. No, sláva! To bude! Uděláme si nějaký uhlíky? Je, bacha, on má ten klíč od panenko. Nevím. Budu demo, ten má panenko, takže bacha nezabije, aby to nepadlo do hlavy hlavně. Myslel to vajce. A jo, vlastně to by byl ten demo, jo? Jo. Ne, on by se objevil ten... ten hlavní boss. Který bychom museli zabít, no nemuseli. No, musel bychom utéct nějak. Jdou ti tady otevírá dveře. Co, jsou dveře? No dveře mě tady některé jdou otevřít z nějakého důvodu. Knihovičky by se taky mohly nějaký nabrat. Jo, pojď, ježimaria, tu ty bloky. Co zas? Tak tohle ty těží ty bloky, co se musí vidět natěžit, ty pálí. Mhm. Jo, ježiši, oni pálí taky daleko. Ježiš, hradič. Ach jo. Wall of Flesh. Jo, tak se jmenuje ten demo, no. Wall of Flesh, no. No, prostě to divná stěna. A to nechceme, jo, říkáš. Zatím ne. Tak si ještě počkáme, no. A to bychom potřebovali nějaký luk, že jo, pořádný. Tak já mám zlatý. Pořádný, říkám, nebo zbraň. No zlatý, no. Říkám pořádný. Pojď sem! Net. Je, já se tam nedostanu ani. Ah, tady už je to prokoplý. Ty už tady byl? No. A jo. Zase se nedostanem. To je nějaký vybrakování. Jak dostanem, a musel bys měl zabít. No, to je velká pravděpodobnost. A myslel jsem... Dnes mám kamaráda. Ježušmarja, už jsi dostal ve gulagy. Jo, ale jsem se tam dalej přestěhoval. To prostě ješ gulag. A teď tam je další, vole. Se nedím, že jich za druhé stranu měli tolik. Ah! Ježišmarja. Nemohli nic potřebovat. Tak můžeme ho zkusit zabít, ale jestli to spadne dole, jak jsme v hajzlu. No jestli ho zabijeme, tak to jsem v hajzlu úplně, jo. No tak tam jde o tu panenku, že jo. Ježišmarja. Bacha. Kde drží tu stěnu? Co? Ježí králík zase. A jo, to je výborný. Au! No. Ježišmarja. Ježiši, o to... No neskutečný. Já to se jenom není spadl. Nevěřím, ta. Ale já jsem stejně... Našel jsem dalšího demona, který má tu panenku. Už jsi potřeboval tu pes, prosím tě, kamaráde. Obsidiánskou a dává ti minimum damage. No, tak my se tady, zatím máme jako fakt mizerný vybavení, co se týká jako vůbec armoru nebo tak, takže. No, ale chceš? Co? Je. A jo, to nebylo na myslel, tebe. Ale promiň, no. Table. O, to se hodí. Že bych ho zabil. Pak dám někomu do toho gulagu. Kolik mám? A jo. Ale nebo tady pěkný, prostě podívej se. Krásný, ploty tady má. Ostatný. Ne. Ah, kurva. Neboj no, pak je tam vlastní pec. Mám ju, chlapci, mám ju. Achievement, no. Like a boss. No já si myslím, kurva. Tu panenku myslíš? Jo, mám ju. Můžu hodit do lavy? Ne. Dobře, hodí ho. A já jdu. Vykračí nějaký lepší věci už. No, dobré. Jasný. Neskutečný. Šitr. Prosím ti. A donesl jsem nový nábytek. Výborně, potřebuji pece.
Jako fakt, vole. Neskutečný! No počkej, jdu tady nejk, necháme ho asi tady, aby jsem z ní mohli krapky. Počkej, vlastně, počkej, jednu vám tady vlastně toto. Mohu si obsidian brick, čemu? No jo, ale kam hodit, vorče. Já nevím, to je tady plno. Zosraný. A tak tady ta, počkej, tady ta bedna je prázdná, ne? Ale, zombie arm. Tak hodíme do hajzlu. No. Bordela. Jedna pec. A druhá pec. Tak. No by vám bylo teplo samozřejmě. Zavedeme toho plyna. No už jsem kořisko míra, neskutečný. Neskutečně jsem kořisko míra. Plnej chvost. Ej, jojo, Ciculo, díky za info, já jsem tady k tomu zády a tady mě do otevří, tak nevím. A jinak teďka jsme se nám teprve podařilo zabít vůbec to první voko, takže ty ostatní démoni, respektive ty ostatní bossové budou samozřejmě následovat. Ale zatím máme jenom tohle, no. Tak, já ještě mám tady někde, tak hodíme skřínku. No tyjo, ty jsi to tady úplně vylepšil. Je? Yeah. Like a boss. Like a boss, no. Ještě by napadlo, že bych nahoru dal, víš, jako, to vypadá jako, víš, jako sprchovej kohout, víš, ale nevím, jak to dělá. To tady je. Maria, nebyl jsi náhodou, nebo... byli v životě Němec. No jo, tam byl. To je možný, jo? A to tam založí taky. Čej, ne! Vezměte peníze na zpátek. Tak. Pěkná skřínka. Jaký peníze? Vyhodil peníze ven. Kolik? Hodně. Co to je hodně? Hodně. Takový číslo já neznám, Rexy. No, tady nevím, co mě padlo, tady máš dva. A střeba nějaký chceš taky, no. Já chci. Večer, já to uklízím jenom. A jo, tak to sráč. Večer, ne! Jsi špatný. Já mám u sebe tolik bordela. Co toho? To vázu mám ještě. Tak posledně ke dveřím, tak. Tak. Výbor. Možná už bychom fakt mohli postavit druhý patro. Mohli bychom. To bys tady sedí krásně. Na jednu. Tak, co by to jako chtěl lepšího? Už měl si koupat bombičky, neskutečně. Tak no, aby vole postavil další gulag, fakt. Smutný. Obsidian. A ta peč si by se dala nějak využít, víš, jako. Pro Daniel na pět. Pak úplně zbytečně, ale jak se Daniel dá tady pek k ničemu, pochop to. Kdyby tady nebyl, je nám líp? No, čičuro, no to je krásný, ale to bychom před to oko musel najít, nebo vycrafty nějak. Počkej, oko, oj, počkej. Kde je tady oko, oči? Kde je ten ocas? To je bugla bedna. No, akorát, že tady nejde otevřít. Tady je bugla bedna. Nebo v ní no, seš? No, já jsem v ní. A jo, no tak co sráč. Stál jsi docela daleko, jak jsi říkal. Tady. Suspicious? Jo, už vím. Už věš? Kávy ty máš pracovat v Dukovanech. To ani náhodou, vole, jak chci ještě žít. Promiň. To bylo Dukovanech. Asi... Hele, to kecá, vole. Hele, můžem udělat další oči. Jo? Jo, musím jenom do ty červený. Musím zase jít do ty červený. Budu panenku dáme se. Ty korupce zase potřebujeme. A jo. Oči. Ne, sklíčka chci. No, takhle to necháme. Čko. A
V tom Underworldu jako tam sice tu Česku neotevřem, ale jinak tam jsou docela zajímavé věci, jako pokud se tam nějak přežijem, tak jako dá se tam něco malo najít. Ježišmarja, jich tady je, ale mysles ne. To se je zkusila, ten novinko. Normálně. Já doufám, že to nějak redukuješ nebo tak. No proto jsem chtěl ty pice, aby se tam pohli. Ty plní se pět komor, tak šest jenom pět, takže se to bude redukovat. No neskutečný. Šišem hraje to zvuk. Principu ještě hra je skutečný. No budu muset postavit další vole komůrku tady, z peco. Ty kde máme v kurtě? Jo, čočky. Máme čočky. Nemám šutr. Nemáme šutr. Jak nemáme šutr? Já mám, nemáme, tam byl nějaký litrák. Ocean Gold Helm, taky co je? Jo, vidím, no, litrák ne, ale je tam. Já jsem už nějaký bral, víš, já z toho dělám potom nějaký bordel. Kavi, já jsem možná na prvním místě v Česku, který streamuje Terrarii, ale já jsem hlavně jediný v Česku, který streamuje Terrarii. To je smutný, alebo? No, brzy, že už to napsal. No to je... Ne, tak já jsem to teprve teďka otevřel, víš, dělám se na to. Aha. No je to smutný, no, spíš bych řekl. To je zamrzlý. Má někdo sklíčka? Na co? Sklíčka. No tak jako, a oči. Na co asi? 9 mám u sebe. Pojď. Počkej, vidět, že hledám pec, tady se dá nějak výkravky, takže najdu pec, do ní si sklička. Tak jde na šutr. No, ale jsem ho nějak výkravky, počkej, tě není sklička na přečky, kde seš, to seš ty. No, díky. Dobrý, tak máme na... na hodně bosu. Máme na 4 oči. Ježišmarja. Tak půjdeme na šo bose. Když udějte aspoň ty platformy, abychom tady museli skákat jako bocosové. No, tak může, já to tady udělám. Teďka to musím vycraftit. Teďka jdu vycraftit ty voka. Oči. Voka. Jo. How to češtin. No voka, tady když je třeba... Víš co? No, nevím. Volský voka, že jo? Jo. Tak tomu se říká voka. Jo, oči to jenom, když je to lidský oči, jsou lidské nebo nemají oči. Mhm. Ty vlastně teď dělá tu maturitu, že jo? Yes. Neskutečí, místo zde tady máš ještě jedno volné místo na nějakého dalšího přistěhovalce. Já volné místo. No tak peci tady nemáš moc, jako já se tomu nevím. On sedí! Je. To tady nebývalo, on na férovku sedí, a ona taky. Je teplo, ne, u pece přece, ještě aby se neposadili. Oni si normálně sedli. To ne. To je novinka. Rexika, já jdu za tebou. A jsem se ní... Jenom na dvě oči. Já jsem se chtěl ještě proskoumat tam tu skinku. A, ten bude další pec. Já taky jdu prohledávat. A tam na tu hezký kubiny šahy, to je moje. Pozdě, já už tam jsem. Ty se... To byla moje jeskýnka. Nikdo to neměl povolení se do ní podívat. To ti nikdo nevěří. Se jí zeptej, vole. Bys tak tam šel násilně, ani ses nezeptal. Au, a cheater. Rex asi nechápe. Jo, chápu. Prosím tě, to Rex. Já vím, jo. No. Já jsem měl aspoň malou naději. Ne, ale. Jo. Mám moc bordela. Au, umři. Bono. Nejsi fakt v té mé... Počkej, kde seš? A jo, ty jsi v jiné, vole. Tu je skinku si proskamavé jak chceš. A tady mám nalezenou jinou. Lepší. Jasně. No?
Já to neprokopu, pane bože. Slimy všude. Co neprokopeš? Jsi hrdý nějaký spawner nebo co? Proto není možný, tyjo. Ale tam jsou ti pavouci, ne? No, tam je hromada pavouků. No tak tam bude spamné, protože my jsme je přece killovali jedno za druhým a furt tam byli další. No, já mám 15 zoutů. To je málo. No je, no. Já mám dvě oči. Takže... já taky. A jdeme na tu naši pošinku zase. Ahoj Mega, co zé, vítej. Čekaj, já už tam budu, už budu u své jeskýnky. By to nemělo být daleko, jak jsem daleko? Jo, to je dobrý. Crimson Biome. Co je ten Crimson Biome? Biome. No to je... To je ten červený. To je červená krupce. No, on, ty tu nám tady říká, aby se nerozbili ty srdce, no. No já jsem žádný srdce. No, ty možná budou dél, ale my se nedostali přes spouky, že jo. To je pravda, no. Vlastně to je v tom biomu, v té jeskyni, jak tam bylo, že jo? Jo. No, tak tam jako se vlastně tak ne... Oh, to je vlastně ten. Tam se nedostali. Víte, že jim biomu? Ne. Co v zimním? Než jste zimním biomu, potřeboval bych říct nějaký, tam jejich dřeva. Malý. Já jsem blízko. Já jsem prdne, já jsem blízko docela. Ok. Mohl spár vzít. Tak my se tam nedostaneme, že vůbec do toho červený, jo, takže... Kavi zase tady nedělá nějaký tlaky, ale my tam nemáme se ani jak tomu dostat. Ale jako jestli není třeba na nějaký druhý, na druhé straně třeba taky. Protože tady má i docela dost hluboké jeskyně, který se nedostane mi to. Tak tam skoč. Tak. Jo, budu skákat proti pavouku, určitě. Máš strach? Jaká ta arachnofobie? Ale rozdíň tě, Kavi. Já už jsem skoro doma už. Jo, to je černýho týmu. Já jsem. A my se to není. Dobrý. A ne, nejsem. Tak. Však taky půjdete do pece, co? To je už na pomezí to, jestli jsi ježibaba, nebo jestli jsi nacista, ne? Tak ježibaba, prosím tě, co jsi. Tak samozřejmě. Ale nemá... teď se tam další nějaký přistihlavec dostane do té pece další, do toho gulagu, už fakt gaštvu. To mě to fakt nebaví stavět. No tak můžeme se postavit tak další. Nebudu, už ho fakt budu pálit normálně. Star. No, tak uvidíme ty cůl, tak se tam můžeme vrhnout. To chce nějak takticky. A tam byla ta česta. To je návno, že ty pavouci umělují po těch stěnách totiž. A my ne. Bojony, co děláš? Ty brady prostě takhle běží vždycky do, víš, tak bohužel to takhle otevřené. No tak ani dveře asi, že jo? Ne dveře, ne, ty bych si mohl otvírat, nechám to tak, jako je průvan. Spraví poštětko už, ne, přece. No, já stále, se nedusili. Proč myslíte, že mají komíny? To sám ne. Ice machine can be placed. Gold coin? Čo? Ne, tak jsem našel. Oooo, tak to si děláš prdel! Co zase? Nic, pojď je.
Nic jsem nenašel. To já vím za minecart. Ty prosím, vole. Ve skyni byl. Ty vole. Podzemí je skyni bájem, jo, hezky. Nekecej. No boomerang jsem našel, vole. Dává 18 damage. Demonic. To plus 12% damage, plus 5% critical chance. Neskutečný. Já si to taky myslím. Dáváme si ty goldy do čestky, když na to si vzpomenu. Aspoň teda já. Já jo, teda. Dobrý. No tak to si já stranu. Co? Nic. Víš, že to? Je na straně, víš, že je na straně loot all. Jak loot all? Na první straně loot all. Jdi si bedně. Já vím. Jo, to já neděláš. Jsem to chtěl pozeručně, víš, chápeš. Pravě no, lepší či. Efekt. Ty vůbec ničemu nerozumíš, Rexy. No, to jaký ne. A fakt nemůžu vyhodit ten Life Crystal. Jde. Jo, jde vyhodit. Počkej, jak to musím zkoušet. To nesíš pravdě, jo, jde, jasný. Dobrý. Kolik máte eltu? 120. Aha, tak to dáme mysl nový. Jako já už mám 200 a teďka jsem tady našel dva za sebou totiž. Co? Jseš strajhá. Trapka. Já jsem se dostal ani kam jsem nechtěl se dostat. To si až prču, 35 zlata na... No, zlatý brnění. Ach jo. No tam ještě, tam jsou nějaký věci. Obvěrný. A trapka je tady hlavně. Tak. Se utopím, jsem podle... Ježmarja, mi to dává jeden damage, když se koupu v ledu. To je špatný asi. No, já jsem podchlazený většinou. Tak rusákům to nevadí, jo. A ten je jsi rusák. A to je málo. Tak. Já vůbec nevím, kde jsou. Musím maňka. Ale to ani vědět nechci, ani radši. Co pak to tady máme? Nějaký další dungeon? Sem se ještě vrátím. Cobweb. Kam to vede? Ty, ale to je hodně dlouhý. Jo, tady se to ostavuje. No neskutečný. Nemáme nějaký dirt, prosím tě, Rexy. Ty máme. My ho máme, tyjo. No je to třeba, protože ten bulak budu rozštratit na levou stranu, no, co nejvíc. Ježiš, jak jsem všechno. Díky, a ti zbytek vrátím. Ale se nech. Jakoby tady okolo nebo hromada hlíny. Až za nech se kopat, prosím. Ty králíku! Ohrožujeme. Ty jsem byl králíčko! Tři jsem teď zabil. Zase králíka, kdo to má furt žrát? Tak hejbo, jestli už mám pecem někde jinde. Králí už nebude vozit. Nevím se plomit z králíky. Dobře, to jsem rád. Doufám, že to bude nějaký kvalitnější maso. Tak já myslím, že jo, tak... Vypadají dobře. Jo? A, sakra. Vypadají zdraví. Všichni jsou zdraví. No, skvělý, 7% celý mapy je z Crimsonu. No, to je dobře nebo špatně? No, zatím je to dobrý ještě. Až bude 50, no, to už bude pluser už. Moro, přestaň po mě flusat. To si děláš, já teď chcípnu. Supportni! Ještě se ten jde otevírat. Neboj, má demonický boomerang, ten mi zachrání. Dynamit, dynamit.
A žádný dynamit. Další králík. Jo, Puntia, já jsem si nebo vzpomenul jméno toho psa, Puntia se jmenoval, no. Puntia? Puntia, no. Waterwalking, výborný. Chceme další česty, nechceme, že? Pět se chce. Jež umří. Slime King Boss? To ani nevím, jak se vyvolává, jestli se vůbec vyvolává. Jo, Slime King jde, ale jo, nevím jak. Vygoogli to. Zase já, jo. Já nemůžu, a streamuju a hraju. No, se já taky hraju. Já rozvíču plac pro gulagy, takže já nakonec. Takže to zbývá na tebe, Rexy. Háj, zole. No, to bude tady žil. Ok, tady to už asi nikam nevede. Pěkná socha, tu si vemu. To je to uzavřený a sem se tak nikam nedostanu. Ok, zase jsem projel celou jeskýnku. No jo. Komplet. Jo, to musíte dostat nějakou novou jeskýnku. Tak samozřejmě. Zklamání. Jsem u toho, abych... No, ještě jsem daleko. Od konce mapy. No, takže on se nahodně spawnuje. No, tak to no. Se pomůžem. Ale Slime King Boss je byl, jestli že... No, tak jako... Tak já nechci, se máme skočit do toho, do té korupce a zkusit to vymítit ty srdce. Dneska. Pro 5:10. No už je tolik hodin. No. Z takový zavisláci. Já nevím, že by mi to se nechali zbýt. Tak se bude na poslední oči jenom, bude na chvíli. Jak bude na poslední hodin, Rexy, jako já, víš, jako já stávám třeba do školy, víš. No, ty se nehodíš, spáš o půlnoci. No, včera jsem šel spát v 10, ale OK, víš, myslím. A kde jsi myslel dne? V barátku. A jo, ti to vlastně vidím tady na minimapce. To tebe, to je tady všude byl gulagy jako. No jasný. Ty jsi blázen. Pak postavíme obrovskou zeď na obou stranách. A bude říct víru. A na takový fašistu to nebýt. To je až neuvěřitelný, že? Kdo? Kamels, no ten je? No samozřejmě. Furt tady staví nějaký gulagy. Ej, gulagy to asi není nic fašistického. Sem to nedávej! Ne, vraď mi to! Vraď mi to! Ne, ať budeš hodnej! Ať budeš hodnej! Vraď mi to! Já se nevěděl vůbec, co to je, vole. Dávej to nahoru, tam kam to patří. No, jak jsi do školy, já prostě vždy kamy, tyjo, když jsi dodělal, tam jsi tam psal. Já taky stále do školy, počkat, já vlastně dodělal, vole, takový já jízl, vole. Se válá je, doma ale... teďka, vole. Jak Rex, vole. Dělá to prostě iceblocky, Gamels, jako... A to je jako... to prostě animace. A to jako, to je celý, vole. To je prostě celý, ono to prostě dělá iceblocky, vole. To je prostě ano. Jediný, co to dělá, ne, dobrý. Prostě kostky... Výborný. Mohli by se ještě dát to bosáčka. Teď, vole, nechci to bude, jak dlouho, 5 minut. A nejvíš. To zdám, ještě dám, ještě. Dám, jestli zaspím. Osobně. Tak si jim budíko. Prosím tě.
Jakože asi budíka nemám nastavenýho. Já nejsem ty, prosím tě. Kolik vstáváš? Jo. Za 6.40. A tak to už je pozdě. Ačka, já tady uložím bordel do čistky a jdu za váma. Tohle se bude hodit, tohle potřebuji, tohle nepotřebuji, tohle nepotřebuji. Začíná ráno, že pospěš. No pokud začíná ráno, tak to nemá smysl, on jo, ráno odletí. No, aha. Prostě jdeme. Tak. Tak nic. What the fuck, vole? A ona tady kouzlí nějaký epický věci, just saying. Jaký epický věci, to si dovoluje? Já to seru. Kam šel? Tak odletěl na ráno, to seru, no, nechám to na jindy. Tak jo. Ne, ale to jste měli vidět. Kolem ní by byl takový zelený kruh, takový lístečky lítali, ale lítalo to kolem ní. Myslíš kolem Kavího? Kolem Elizy, vole. Asi za všechno můžete vědět, tečko. Je to tam. Nic, za všechno můžete vědět, tečko. Prosím, jak můžeme my? Dobře, já už před 5 minut toho nevím, ale toho bose. A je, nebyl večer, nebyl večer. Čokole, máme tady, vole, přispoň, co dělá iceboky, to chceš. Nic, tak to už ukončíme, máme tady krásné 2 hodinky, když jsme si původně řekli jako hodinku, ale okej. Kvůli zase Rexovi všechno. Kulej, prosím tě, vy jsi tady zdržel. Takže díky všem, co jste sem dneska přišli, děkuju všem za followy, případně mě můžete hodit odběr na kanál, případně hodit like na face, kde oznamuji nějaké novinky, případně streamy nebo tak, samozřejmě i na YouTube oznamuji samotný streamy, samozřejmě mám tam určitý seznamy videí, můžete se každopádně mrknout, takže jo, takže uvidíme se zase někdy příště a zatím čau. Riverči. Ar.